Ahoj, vítám tě u tohle videa a právě zde jsi, protože si myslíš, že jsem cheater. Tady je několik nicméně důvodů, proč by si to myslet neměl. Nejzásadnější věc je moje senzitivita. Hraju na 800 dpi a 17,5 nebo i občas 18,5 in-game sensitivity. Hraju na tom opravdu již dlouho, snažím se nastavit podobné senzitivy ve všech hrách, co hraje nebo jsem hrál. Vůli tomu nevidíš skoro žádný pohyb myši, protože si ní nemusím tolik hýbat, abych udělal flick nebo jakýkoliv pohyb. Stačí kouknout na 5 minut mého streamu a uvidíš to sám, takže doráž, koukni se, udělej si názor sám. Snažím se na stream přidat nejzástejnější prvky transparentnosti, vidíš můj monitor a zároveň zprávce úloh. Není možnost tedy, aby skrýval nějaké podporné programy. Ohledně altabu je to těžké, problém nemám jenom já, stačí se to najít na redditu nebo na jakýkoliv stránce. Hra po nové sezóně padá hodně lidem a to nemusí nic dělat. Nicméně tohle je problém už dlouhodobě od nový sezon, padá mi to taky občas. Nicméně teď k tomu Altabu. Řešení u mě je takový, abych hru neměl na SSD M2 disku, ale na HDD. Nicméně HDD o, nemůžu na tomto mít prostě, protože problém je v tom, že když o, to mám na HDD, tak se mi nestíhají načítat textury a celkově hra je zpomlená. Protože HDD nemá tak rychlé čtení a nemůžu tedy hrát hru, jak bych chtěl a streamovat především. Budu se to nicméně snažit vyřešit, ale nemám teď tu cestu. Bany na CSGO. CSGO jsem strávil přes 4000 hodin přibližně, trénoval někdy si Josef Dodikis, v momentální době trenér CSGO sekce Sampy, nicméně tímhle bych mu chtěl i poděkovat, jestli se to k tobě dostane za celé nastavení mindsetu v hrách a psychické stability v náročnějších situacích. A za předání nejúžasnějších technik, jak správně funguje aim, jak trénovat aim, jak trénovat movement. Ano, v CSGO, v, v CSGO Global Offensive jsem hrál Faceit, hrál jsem tam SEO, Gorunex, Playzone. Nic, nicméně, nicméně nikdy, nikdy, nikdy jsem nepoužíval Očité v kompetitivním hraní nikdy jsem nestreamoval nebo nedával videa na YouTube, nebo se s ním snažil jakoliv vydělat. Ano, nechal jsem se zabonovat čtyři účty, byla to Hovadina. O, nevím nicméně, jestli to byly tři nebo čtyři účty, abych lhal, ale dle mého názoru to byly čtyři. Nicméně bylo to za tři hodiny hraní na komunitních serverech, kdy jsme trollili protivníky a dělali si z ní srandu. Nikdy jsem neohrožoval, nebylo to na matchmakingu, nebylo to na nějakých turnajích nebo takhle. Jméno jsem si nezměnil, protože jsem z TSGO skončil a neměl jsem se skrývat. Ano, udělal jsem chybu, ale nemám se k tomu prostě problém přiznat. Myslím si, že tohle je nejzásadnější si to přiznat. O, nicméně chápu tenhle jako, že mám tenhle vroubek, ale myslím si že zároveň, že bych si zasloužil druhou šanci. Takže dodáš na můj stream, jestli tě bude bavit, tak zůstáň a třeba se i něco naučíš. Nicméně děkuju, že jsi viděl tohle krátký video, snad jsem explainul úplně všechno, co nebylo jako vyjasněný. Doufám, že ti aspoň trošičku zajímá můj názor. Teď jsem ti tady dal důkazy toho, že nemůžu čítovat, tak mi dokáž třeba i ty, jestli máš ten názor, tak mi dokáž nějaký opravdu velký důkaz toho, že čítuju. Ale nedokážeš, protože nečítu. Takže dodaš na můj stream. Ještě jednou děkuji za to, že jsi skoukal. A doufám, že tě uvidíme a že si fajn pokecáme a třeba i zahrajeme. Uvidíme se na streamu. Ahoj!